Krásný den, milí diváci. Konec roku patří bilancování, a tak se spolu s námi pojďte podívat, co nejzajímavějšího se událo v uplynulém roce 2012 ve Veselí nad Moravou a v nejbližším okolí. V lednu 2012 zahájilo svou činnost Veselské kulturní centrum. Jeho ředitelem se stal dosavadní organizátor svátku bláznů a tvořivých dílen Michal Blažíček. Další dobu se zajímám o kulturní a společenské dění tady ve Veselí nad Moravou a okolí, ať to jsou nějaké letní akce v parku nebo tvůrčí dílny ve spolupráci se základní městskou školou a tak dále. Veselské kulturní centrum má v současné době mnohem širší rámec působení. Kromě kulturního domu a kina má na starosti také nově zrekonstruovaný panský dvůr. Problém s přemnoženými holuby řešila městská policie ve Veselí nad Moravou. Společně se záchrannou stanicí v Buchlovicích se snažila dostat bacilonosné ptáky z centra města. Nevzhledně vypadající chodníky a šum holubých křídel nad hlavou. Tento pohled a zvuk se poblíž nádraží naskýtal mnohým návštěvníkům Veselí nad Moravou. V nedostatečně zajištěných střechách domů se totiž holubům zalíbilo a mohutně rozšířili svou populaci. Hlídka městské policie vlastně vystupovala, kde tito holuby sídlí, protože to byl první předpoklad úspěšného odchytu. Zjistilo se, že sídlí na budovách ČD. Byla vyrozuměna záchranná stanice Buchlovice a ve spolupráci s ní jsme vlastně tento terén obhlídli, zjistili jsme, kolik holubů tam sídlí, kde sídlí konkrétně, a domluvili jsme si jakýsi strategický plán toho odchytu. Ve městech poletují podle odborníků vesměs divočelí chovní nebo poštovní holuby. Ti dokáží vyvést za jediný rok hned několik vrhů potomků. Pohlavní zralosti přitom dosahují už ve 4 měsících. Při neřešení stavu se tak snadno může během pár měsíců 50-hlavé hejno rozrůst i na více než 1000 kusů. Zastupitelstvo města Veselí nad Moravou schválilo nový grantový systém. Ten začal platit od 1. ledna roku 2012. Grantový harmonogram vymezoval termíny 3 grantových kol, konkrétně v únoru, v květnu a v září. Rada schválila grantový harmonogram a grantové priority. Ty vlastně definují základní oblasti, které jsou hodny podpory prostřednictvím grantů. Jedná se o 5 oblastí. Oblast kultury, sportu a tělovýchovy, oblast sociální péče, dále rozvoje cestovního ruchu a dále takzvaná oblast ostatních volnočasových aktivit. Celková částka, která je vyčleněna v rozpočtu města na granty, je pro rok 2012 5 milionů korun. Podpora ze strany města přitom mohla být až do výše 70% celkových nákladů projektu. O grantech a jejich výši rozhodovaly grantové komise. Jejich členové posuzovali zejména účelnost předkládaného projektu a jeho celkový přínos pro město. Jednoznačnou preferenci pak měly ty žádosti o grant, které směřovaly na podporu činnosti dětí a mládeže. Rozporuplné reakce vyvolala revitalizace zámeckého parku ve Veselí nad Moravou. Úpravy vegetační složky zámecké zahrady probíhaly prakticky celý rok 2012. Sám musím říci, že pohled na to kácení je smutný a mě samého netěší. Dovedu pochopit i občany, že v této věci mají spoustu připomínek. Nicméně věc je prováděna podle projektové dokumentace, která byla vlastně vyhotovena odbornou firmou v roce 2009, a tak byla i projednána s příslušnými orgány a složkami, které se zabývají životním prostředím. Revitalizace parku stála 8 milionů 200 tisíc korun. Veškeré vytěžené dřevo bylo prodáno ve veřejné dražbě. Park nebyl během prací plně uzavřen. Ulice Národních mučedníků se dočkala na jaře rekonstrukce. Součástí prací byla i úprava chodníků a nájezdů k obchodům a rodinným domům. Investice na opravu silnice a přilehlých komunikací si vyžádala částku 1 milion 400 tisíc korun. Jedná se o úsek, který je mezi dokončenou asfaltovou vozovkou ve směru od Kauflandu po úsek autobusového nádraží, který je rovněž asfaltovým povrchem. Celý tento úsek mezi tím je dneska dlážděný kostkou žulovou a tato kostka bude nahražena tím jednotným povrchem, čili asfaltovým. Žulové kostky včetně obrubníků byly dále použity například při zpevňování malometrážních ploch. V minulosti se takto opravili a rozšířili chodníky na hřbitově.
Město Veselí nad Moravou uspělo s žádostmi o dotace. Sportovní hala Kolárova, fotbalový stadion i dům s pečovatelskou službou by se konečně měly dočkat opravy. Vedení radnice žádalo na všechny tři stavby úspěšně o podporu Ministerstvo životního prostředí. Dotace dostane ze zdrojů určených na realizaci úspor energií a využívání obnovitelných zdrojů. Nejzásadnější rekonstrukce se dočká sportovní hala. 21. ročník Mezinárodního dětského folklorního festivalu Štěpy byl letos věnovaný zemím Vyšegradské čtyřky a jeho hlavním motivem byla Veselská Luka. Štěpy ovšem nejsou jen tanečním a hudebním festivalem. Je to především třídenní setkání dětí z různých koutů Evropy. V letošním roce pozvali pořadatelé kromě malých folkloristů z Moravy a Čech soubor Dolina z Bratislavy, Pjatkovi z Polska a Formička z Maďarska. Domácí Štěpnička si připravila tematicky směřované pásmo taneční kosecké na Veselských Lukách. Malá Štěpnička, ta mladší skupina, si připravili ševcovské. Je to takové starší pásmo, ale na to, že jsou takové malé děti, tak to zvládli perfektně. Rada města po detailním projednání v příslušných komisích rozhodla o změně stávajícího vnitřního předpisu města. Novým rozhodnutím se rozšířilo placené parkování prakticky v celém centru města. Rada města nově rozhodla o zavedení dvou cenových pásem v rámci tedy tohoto parkování. Stejné ceny placeného parkování, které byly dosud platné na Bartolomějském náměstí a v té lokalitě za poštou, budou nadále používány tedy pro parkování ve všech ostatních částech centra města. Placení parkovného se však nedotkne těch, kteří si do města zajdou na krátkou dobu. První hodina parkování je totiž zdarma. Pro parkoviště na ulici Stolářská mezi novým finančním úřadem, kinem a Kauflandem platí zvýhodněná cena parkovného. V komorním prostředí starostovy kanceláře převzal cenu města Veselí nad Moravou Alois Menšík. Pro světově známého kytaristu, loutnistu, učitele a skladatele je toto ocenění určitou satisfakcí. Je to určitá satisfakce, když vezmu to, že na začátku mé kariéry bylo veselské odmítnutí mého působení v kytaře. Pan ředitel hudební školy tehdy řekl, víte, pan Menšík, to kytara, to je móda, to zapomeňte. Takže teď, když končím svoji kariéru, tak to končí zase úplně pravým opakem. Alois Menšík převzal cenu na radnici spolu se svým synem Maxem a manželkou Ludmilou. Vztah k hudbě mají i oni. Syn Max zazářil v romantickém duetu s Hanou Zagarovou. Nad Veselským koupalištěm před pár lety visel pomyslný Damoklův meč. Hygiena tehdy striktně požadovala jeho modernizaci. Vše je však jinak a koupaliště prochází postupnou rekonstrukcí. Letos na návštěvníky čekala při zahájení koupací sezony nová skluzavka. Co se týká dalších záměrů zde na koupaliště, tak hodláme vystavět ještě do příštího roku, do příští sezony sociální zařízení, které bude postaveno podél tady tohoto menšího bazénu. Bude stát asi 6 milionů korun a je potřeba říct, že jsou to pouze prostředky města. Nelze na tady toto zařízení zajistit peníze z nějakých dotací. Stavba začne letos na podzim, dokončena bude na jaře a měla by sloužit prakticky od té příští sezóny. Zhruba stejnou investici si do budoucna vyžádá také nutná oprava malého bazénu. Vše bude záležet na dalších záměrech a prioritách Veselské radnice, kdy se i s touto opravou začne. Vedení města myslí na maminky s dětmi a postupně se ve Veselí nad Moravou opravují a staví nová dětská hřiště. Sídliště v ulici Kovářská bylo posledním, kde bylo třeba v tomto směru přiložit ruku k dílu. Nevyhovující hřiště bylo zlikvidováno a po souhlasu rady města bylo postaveno hřiště nové. Stávající hřiště, které tady bylo, tak nevyhovovalo novým parametrům jak z hlediska bezpečnosti, tak z hlediska hygieny. Měli jsme to vytýkané, bylo to vlastně poslední hřiště ve Veselí, které ještě mělo ty staré parametry. Takže my jsme ho loni, jsme tady udělali takovou anketu s těma maminkama, pak se z toho zpracoval jakýsi návrh. Náklady bez daně z přidané hodnoty se vyšplhaly na částku 461 tisíc korun. Hodnota herních prvků je téměř 300 tisíc korun. Strážníci městské policie ve Veselí nad Moravou se v srpnu dočkali nového vozu, který už nutně potřebovali. Donutilo nás k tomu stáří a stav vozidla, které už se nedalo používat ani jako záložní.
Auto bylo uspůsobeno na plynový pohon, což přinese úsporu nákladů. Je také poněkud rozměrnější než dosavadní vozidla, aby se v něm snáze převážely botičky a klec na toulavé psy. Žádní politikové, podnikatelé ani celebrity, ale sami děti stříhali pásku při otevření hřiště v areálu přístaviště na Baťově kanále ve Veselí nad Moravou. Zájem byl velký. Kousky pásky s nápisem Městská policie vstup zakázán si chtěl domů odnést skoro každý malý účastník této akce. Hřiště vyrostlo vedle přístaviště jako součást rozsáhlejšího projektu. 50% dotaci na tuto akci nám poskytne Ministerstvo pro místní rozvoj a vybudujeme tady nové sociální zařízení, novou dílnu na opravu kol, lodí, lodních motorů a nové dětské hřiště. Celková cena projektu bude 10 milionů korun. Z toho dětské hřiště, které se podařilo dokončit jako první, stálo jen 400 tisíc. Vyrostlo tu 9 nových herních prvků a rekonstrukce se dočkala starší skluzavka. Městská policie ve Veselí nad Moravou změnila od září své působiště. Nově sídlí strážníci ve středu města v budově městského úřadu. Přemístění si vyžádalo jen mírné stavební úpravy. Technicky náročné bylo přestěhování kamerového systému. Na Veselském hřbitově zahájili služby města Veselí na jaře stavbu kolumbária. Navázali na původní projekt architekta Severy z roku 1998. Stojí to v tom prostoru, kde to naprojektovaný bylo. Vytváří to i součást jakési takové zdi plotové. Je to vlastně navržený z prefabrikovaných schránek, z čehož zhruba 120 schránek je pro tři urny, tři až čtyři, a 144 schránek je určených pro pět až šest uren. Koncem září bylo v areálu Domu dětí a mládeže ve Veselí nad Moravou slavnostně otevřeno nové dopravní hřiště. Bude sloužit to hřiště nejenom kolařům, koloběžkářům, ale i maminkám na kočárky. Program pro mateřské centrum uděláme. Zatím uvažujeme o tom, že otevřeme ty dveře veřejnosti, uděláme nějaký provozní řád, ale nebude to určitě každý den. Hřiště má kromě komunikačních tras a chodníků klasickou i světelnou křižovatku. Nechybí kruhový objezd a světelný železniční přejezd. Základní škola Hutník prochází od roku 2008 postupnou rekonstrukcí. Všechny pavilony této školské instituce dostaly na podzim nový kabát. Zateplení naší školy probíhalo už od června roku 2011. Bylo ukončeno letos v září. Jsme velmi rádi, že se to dílo tak zdařilo a myslím si, že i to barevné provedení je natolik hezké, že si můžeme dovolit říct, že naše škola patří mezi nejhezčí v okolí. Investice do zateplení pavilonů směřovala z rozpočtu města Veselí nad Moravou. Zhruba polovinou přispěl Fond životního prostředí. Celková investice si vyžádala částku téměř 12 milionů korun. Hrabenka Marie Anna Chorínská, poslední žijící obyvatelka Veselského zámku, navštívila po 4 letech zámecký areál. Hrabenka se velmi intenzivně zajímá o dění ve Veselí nad Moravou a je v přátelském kontaktu se současnými majiteli zámku. Já jsem ráda, že pan Hamáš to teďka rehabilituje ten zámek, že se neníští, by to bylo škoda. To je všechno. To je tak, to život jde, dává i bere. Za to se nemůže, já to nemůžu jinak říct. Ne, já nemám žádné zlé pocity, to je tak. Já vím, že tady budu vždycky doma, že moje srdce vždycky bude ve Veselí, ale já jsem ve Vídni, tak to všechno v pořádku. Od října je konečně zpřístupněna pro pěší a cyklisty páteřní komunikace přes areál Veselských železáren. Po více než roce složitých jednání došlo k prvnímu kroku otevřít cestu přes průmyslový podnik lidem. Pro pěší a cyklisty je tedy v tuto chvíli plně průjezdná tato páteřní komunikace, a to od svého začátku, tedy od hlavní brány areálu železárny na Kolárově ulici až po Zarazice, to znamená, že to ústí do ulice Družstevní. V budoucnu by mohli cestu využívat také řidiči osobních vozidel. Aktuálně probíhají další jednání mezi zástupci společnosti Železárny Veselí a vedení města ohledně majetkoprávních vztahů. Thank you.
Ve druhé polovině letošního roku začala revitalizace sídliště Hutník ve Veselí nad Moravou. V listopadu se rozběhly práce na ulici Dvořákova. V této části sídliště Hutník přibude 57 parkovacích míst. Náklady stavby jsou 4 miliony 600 tisíc korun. Náklady se skládají ze dvou částí, a to je dotace ve výši 4 miliony korun a to je zbývající části, kterou hradí město. Převážnou část té zbývající části tvoří přeložka nízkého napětí, která byla realizovaná v předstihu před stavebníma pracema na samotných parkovištích nebo na samotných zpevněných plochách. Velký zájem veřejnosti provázelo znovu otevření Pánského dvora ve Veselí nad Moravou. Zrekonstruovaný objekt otevřela radnice na první adventní neděli a termín zřejmě nemohla zvolit lépe. Měl jsem zběžně se podívat. Já budu věnovat týden po odpoledních a musím to důkladně prostudovat. Ale klobouk dolů, který tu mám, nad těmi, kteří to zařídili, kteří to financovali a kteří i vevnitřku, až to je citově pro zdejší kraj udělané, to je něco nádherného a věřím, že Veselí tím velice stoupne v ceně. Zaujalo mě všechny věci, no tak já jsem zaměstnanec města, já jsem zvědavý na, jak to udělali naši zaměstnanci. Celá tady tato expozice je velice pěkně udělaná a líbí se mě to tady. Takový byl rok 2012 ve Veselí nad Moravou. Já vám přeji, milí diváci, aby i ten následující byl minimálně tak hezký jako ten uplynulý.